Všechno je na hlavu. Možná se svět úplně zbláznil, anebo třeba je všechno úplně jinak, než si myslíme. Za tenhle námět děkuji profesoru Ivanu Holoubkovi z Masarykovy univerzity, který zveřejnil link na stránky časopisu Nature. Tam vyšel zajímavý článek v polovině ledna 2019 o tom, jak se mění poměrně razantně geomagnetické pole a jak se posouvá severní magnetický pól. To, že Země má své magnetické pole, to je myslím všeobecně známo, to vědí určitě i děti na základní škole. Ví se také, že ten magnetický pól, severní i jižní, nesouhlasí se zeměpisným pólem a že se mění. To se ví už od roku zhruba 1831, tuším, kdy bylo poprvé zjištěno, že má nějakou polohu a že ta poloha se postupně posouvá na různá místa v blízkosti nebo větší nebo menší vzdálenosti od toho zeměpisného pólu. Průměrná rychlost proměny nebo změny přesunu toho magnetického pólu je zhruba 15 km za rok. Víme, že v současné době je zhruba na území Kanady nebo mezi Kanadou a severním pólem a posouvá se směrem k tomu zeměpisnému pólu. To vědí všichni letci, kteří vědí, že je nějaká deklinace kompasu, protože magnetický kompas ukazuje na ten magnetický a nikoliv na severní zeměpisný pól. A ví se, že tahle ta magnetická deklinace se postupně mění, takže vycházejí aktualizované letecké mapy, kde je vždycky zahrnuta nová hodnota té deklinace. V posledních 5 letech se ale zjistilo, že posun toho magnetického zeměpisného pólu se velmi zrychlil. V současné době je asi 55 km za rok, čili výrazně téměř 4x větší rychlost, výrazně tedy narostla ta rychlost přesunu magnetického pólu. A neví se proč. To zemské jádro, o kterém víme, že je tvořeno žhavým tekutým železem, tak má na sobě nebo prokazuje pohyb podobný zvlněné hladině zemského oceánu. Samozřejmě tyhle ty vlny na tom tekutém jádře se nepohybují tak rychle jako na oceánu, pohybují se naopak výrazně pomaleji, ale ty rychlosti toho pohybu jsou rozmanité. V některých lokalitách jsou rychlejší a v některých jiných jsou zase zřetelně pomalejší. Dokonce se tam objevují jevy, kterým třeba v atmosféře říkáme jet stream, tak podobný jet stream se ukazuje také na tom zemském jádře. Ukazuje se také, že v současné době je takovýhle jet stream právě pod územím Kanady, kdesi v hlubinách země. Ten jet stream ale slábne a to je zřejmě důvodem, proč tam také slábne to magnetické pole, které je změřeno už dneska velmi přesně pomocí satelitů. Čili ten severní magnetický pól se přesouvá a zrychluje tedy přes území Kanady kolem severního zeměpisného pólu a míří k Sibiři. Vědci britští a američtí to přirovnávají k jakémusi přetahování lanem, kdy ta Sibiř, ta oblast té Sibiře, nabývá teď na vrchu, má větší sílu a přetahuje ten magnetický pól k sobě. Neví se ale, proč zrychluje ten posun magnetického pólu. A protože existuje něco jako geomagnetický model Země, který je aplikován například pro navigační přístroje, pro GPSky, třeba ty, které máme ve smartphonech, tak je potřeba tenhle ten model, nebo bylo potřeba v uplynulém roce ten magnetický model zrevidovat. Zahrnují se tam teď nová data za uplynulé 3 roky, zahrnuje se tam i velká změna, která začala v tom roce 2016 a protože ten model byl vydán o rok předtím na platnost 5 let, tedy 2015 až 2020, tak je potřeba ho teďka přeměnit, což je poměrně velká komplikace, zvlášť pro uživatele navigačních přístrojů. Svět se zbláznil. Nebo je všechno na hlavu?